Do přímé volby prezidenta zbývá dnes 21 dní a právě v tuto chvíli začíná další debata kandidátů na nově. Jsem to možná špatně spočítala, každopádně dlouho jste byl pryč a vrátil jste se v roce 89. To ano. Sedí postu ministra zahraničí. A mě by zajímalo, myslíte si, že z Pražského hradu budete mít větší možnost ovlivňovat zahraničí sekund? Je to vaše? Ne. A my se teď pojďme podívat na reportáž, která nám pana Karla Schwarzenberga představí trochu víc blízka. Programu. Ten je velmi prosociální a konkrétně v něm navrhujete například, cituji, výstavbu nejméně 50 tisíc bytů v nájemním bytě. Neprojde. Každopádně vám děkuji za tuto odpověď a my se podíváme na reportáž, tentokrát o Jiřím Dienstbierovi. Je to bez pochyby jedna z nejdůležitějších odvolání Karolíny Pík z postu ministryně obrany. Tady je krátká reportáž, která shrne poslední události. Který a ve středu drželi studenti Českobudějovického gymnázia protestní hladovku proti krajské koalici ČSSD a KSČM. A mě zajímá váš názor. Posuneme se k dalšímu tématu minulého týdne a to bylo výročí úmrtí Václava Havla. Pane Dienstbiere, v tuhle chvíli vám dám přednost. Vy jste věstem roky ve vašem manželství se narodil syn, vaše partnerka. Samozřejmě. Já si teď pomohu jedním z vašich volebních hesel a to je heslo neuhnu. Pane Dienstbiere, vy jste byl na post místopředsedy ČSSD zvolena otevřeme reportáží Michala Kratochvíla. Pánové, tak jak jste se tu dnes sešli, tak jste tu nejstarší a nejstarší. Výhoda věku je větší zkušenosti. Než Schwarzenbergu, než vám položím další otázku, tak poprosím režii o krátké ukázky. Hradí, natáčeli jsme je na Liberecku. Prosím první z nich. Něco. Já poprosím o druhý dotaz. To je, ano, byl jste věrný. Poprosím třetí otázku. Za chvíli to byly poslední otázky a poslední odpovědi. Já teď dostávám čísla z režie vládní krizi z časových důvodů online odřekl. A mohu vám také